Fantom opery, slavný to muzikál. V roce 1998 měl v Paříži premiéru jiný muzikál, Chrám Matky Boží v Paříži. V originále Notre-Dame de Paris. Děj muzikálu vychází ze stejnomenného románu Viktora Huga a právě z tohoto muzikálu bude i další melodie. Modlitba Esmeraldy, Ave Maria Payen, zpěv opět Sizon Kožnáre. Sure.